jakoby to tango, který jak teďka známe my, podle mě, tak to jsou až ty po roku 35 a dál, spíš takový ty 40. leta a podobně. Je strašně zajímavý, že to nestejnozvuční nástroje, třeba u akordeonu to bylo tak, že se dělali proto, aby se ušetřili peníze, protože když je stejnozvučný nástroj, to znamená, že je stejně znějící tón ven i dovnitř, tak potřebují dvojí sadu hlásek. Jednu na cestu ven a druhou na cestu zpátky. Na tenhle ten bandoneon hrál Carlos Lasary. Krásný. To je jeho, teď je můj. No, mám krásně vlastně to i řazený do takového přehledního systému. To znamená, já když bych jel jako chromatiku, to znamená jako na klavír, kdybych jel každou černou i každou černou, tak vlastně... Stejná pohoda. Je to třeba v tangu podobný jako ve flamenku, že ten hudebník nebo muzikant opravdu jako komunikuje s tím tanečníkem, sleduje ho a vlastně si vzájemně vychází vstříc, předávají si ty energie, anebo si hraješ prostě, jsi zasněnej a je ti jedno, co tam ten tanečník dělá? A naopak, Marku, pro tebe? Aby to znělo nějak rozumně, buď to musí improvizovat jenom v určitým nějakým jakoby rámci, aby všichni, jo, teďka hrajeme tuhle písničku, hrajeme to v téhle tonině, budeme to hrát prostě, že uděláme dvě sloky, pak uděláme refrén, zase dvě sloky, refrén a nazdar. Jo. Moc děkujeme Kubovi, moc děkujeme Markovi a těšíme se na příště. Děkujeme moc. Děkujeme i Radce. Čau. Díky moc, ahoj. Mějte se krásně, díky moc.